7. až 9. červenec roku 2006 bude v análech už nesmazatelně zapsán jako datum, kdy se konalo historicky první mistrovství České republiky v kroketu. Šampionát se uskutečnil v obci Černíč, nedaleko města Telč. Do soutěže se zapojili jak muži, tak ale také i ženy. U nás je to poměrně mladý sport, i když tenhle sport zná spousta lidí v jeho zahradní variantě, ale co se týče asociačního kroketu, tak se v republice hraje v podstatě, dá se říct, 5 let, kdy v roce 2001 byly přeloženy pravidla do češtiny. Hra je původem anglická, i když historikové se o jejím přesném původu přou a často se přiklání k tomu, že ten základ hry vznikl na francouzském venkově. U této hry byla dlouho taková filozofie, že se jednalo o zábavu poněkud uzavřené skupiny lidí. Ovšem ti lidé si někdy v 80. letech v Anglii zvláště uvědomili, že zřejmě pokud nechtějí, aby ten sport zanikl, bude nutné tu členskou základnu rozšířit. A proto Světová federace v 80. letech přijala plán vlastně rozvoje kroketu a pro získávání nových členů do klubů a pro získávání nových států do federace. Od té doby se jim samozřejmě tohle v celku daří. My jsme se stali členy Světové kroketové federace v loňském roce a právě díky tomuhle plánu se daří ten kroket prosazovat pro stále větší skupinu lidí. Hraje se na travnaté ploše, která je vymezená rozměrem 5 délkových jednotek na 4 délkové jednotky. Na této ploše jsou přesně rozmístěno 6 branek a 1 středový kolík. Principem hry je projet koulemi dané branky v určeném pořadí a zasáhnout cílový kolík. Hru hrají 2 strany, buď to 2 hráči, nebo se hrají debly, kdy hraje spolu jako dvojice hráčů proti další dvojice hráčů. V takovém případě každý hráč samozřejmě hraje s určenou přesně danou koulí. Po průjezdu brankou získáváte úder navíc, nebo po případě po zásahu koule svojí koulí opět získáváte vlastně bonusový úder v podobě krokovacího úderu a ještě 1 úder navíc. Díky tomu ta hra dostává obrovské množství taktických variant a často bývá díky tomu srovnávána třeba s šachy pod širým nebem a podobně, protože těch herních variant je skutečně velké množství. My zatím nakupujeme převážně v cizině a co nemůžeme koupit, to si vyrobíme, jak už to v Čechách bývá. Proto to základní vybavení zase má přesně dané rozměry. Branky jsou široké v 10 cm. Kolík středový má taky přesně daný rozměr, jsou to 2 palce a všechno vlastně se pohybuje v těch anglických mírách, protože hra původem anglická. K základní výbavě tedy patří koule. Každá koule má jinou barvu. Koule jsou o váze 1 libry a mají průměr 92 mm. To znamená, že pokud branka má rozchod 100 mm, zbývají tam 4 mm na každé straně a každý si může posoudit, že projet takovouhle branku samozřejmě je celku náročná záležitost. Další nezbytnou samozřejmě částí pro hru je hůl. Hůl je o rozměru cirka 1 jardu, to znamená 92 cm a je zakončena kladivem. V tom kladivu bývají často umístěna závaží, aby se docílilo toho kivadlového efektu, aby těžiště vlastně tý hole bylo co nejníž. Váha hole není předepsána, je to individuální záležitost pro každého hráče. Turnajovým pavoukem nakonec nejlépe prošli skoro domácí David Hein z Telče. Ve finále bude mít červenou a žlutou kouli. A druhým finálovým aktérem je Otakar Stankuš z Prahy. Jeden z hlavních aspirantů na celkové vítězství. Mimochodem David Hein ještě nikdy Otu Stankuše neporazil.
No a prezident České kroketové asociace Štěpán Hazdra bude i spolu komentovat první mistrovství České republiky. Jeho finále právě může odstartovat. Tady vidíme samotný začátek zápasu. Možná hned na úvod bychom mohli vysvětlit, proč každý ze závodníků hned při startu odpinkává svoji kouli úplně jiným směrem. Je i to součást taktiky? Taktika je samozřejmě důležitá už od začátku. V okamžiku, kdyby se některý z hráčů pokoušel projet první branku svou koulí a nepovedlo by se mu to, soupeř by získal obrovskou výhodu hned pro první tahy své hry a mohl by jít do takzvaného breaku a tím soupeře zcela rozhodit už na začátku hry. Natahuje Otakar Stankuš. A jak sami vidíte, jednu kouli si postavil k té druhé, což pravidla asociačního kroketu jasně umožňují. Teď jsme viděli krásný úder, kdy hráč takzvaným rašem, to znamená dotykem své koule, nebo respektive úderem své koule do druhé koule si posunul kouli, kterou bude následně krokovat do výhodné pozice. Tady byl potom čistý průjezd brankou, hráč si sbírá svůj kolíček z branky, kolíkem následně označí branku, kterou má další v pořadí na průjezd. A pochopitelně může potom hrát dál. Hra samozřejmě pokračuje dál. Tohle byl náročný úder. Jak jsme viděli, hráč projížděl branku z úhlu, což bývá většinou velice riskantní a náročné. Tak a tohle byla chyba. Netrefit samozřejmě na vzdálenost 3 jardů je, dá se říct, osudová záležitost v této hře. A můžeme říct rovnou, že se jednalo o jeden z rozhodujících momentů prvního finále. Další věc, kterou pravidla umožňují, je postavit si nebo nastavit kouli podél délky hole. To jsme viděli od Davida Hajna. K tomu nastavení dochází v případě, kdy koule se ocitne v takzvaném pomezním prostoru, anebo pokud koule opustí kurt. Teď David Hajn zahrál další ze svých parádních úderů. Opět úder z úhlu. Příprava na rouký a následně provedený ráž podání Otakara Stankuše. Velice přesný úder. Hráč staví svoji takzvanou strikerovu kouli ke kouli, do které udeřil a bude provádět krokovací úder. V tomhle případě je velice nutný správně odhadnout všechny úhly a sílu úderu. Zde se to povedlo velmi přesně a modrá koule byla postavena přesně na čistý průjezd brankou. V této chvíli hráč hraje takzvaný break a soupeři nezbývá nic jiného, než sedět a pozorovat hráče tom, jak hraje, ovšem potom následuje takováhle chyba, kdy prostě se nepodaří přesný průjezd brankou a ke hře se dostává protivník. Jak může například hru ovlivnit kvalita nebo délka trávníku? Kvalita trávníku je samozřejmě velmi důležitá. V Anglii se hraje na trávnicích, který mají ještě lepší kvalitu, než je golfový trávník. Ovšem vychází se samozřejmě z filozofie, že hrát se dá kdekoliv, poněvadž podmínky mají oba soupeři stejné. Tady vidíme takzvaný roll, kdy hráč posílá obě dvě své koule současně. Tohle byl pro změnu split. Tak a tato pozice, kdy hráč vlastně provádí poslední úder svého tahu, se nazývá leave.
kdy zanechá kouli tak, aby soupeři co nejvíce znesnadnil vlastně ten úder, což se v tomto případě až tak nepovedlo, protože Otakar Stankuš zasáhl svojí modrou koulí soupeřovou červenou kouli, může jí krokovat, což následně provede a umožní mu to hrát na branku v pořadí. Takže dá se říct, že takticky velmi dobře zahrané. Takticky velmi dobře zahrané, respektive technicky od Otakara Stankuše velmi dobře zahrané. Znovu, rouký modré koule, v takovém případě modrá koule se posunuje na vzdálenost jednoho jardu směrem do hřiště. Krásně zahraný takzvaný take-off, kdy odehrávaná koule zůstane prakticky na místě. Následoval znovu rush na černou kouli, posun před branku a David Hein bude hrát další break. Ano, krásně postavený před branku, čistý průjezd a znovu rouký černé. Tady v těchhle z těch momentech je velmi důležitý, aby hráč nevypadl z tempa. To znamená, aby nezačal hru zrychlovat, protože po následném zrychlení samozřejmě dochází častěji k těm chybám. Ovšem David Hein je velmi zkušený hráč a jeho vlastně nasazené tempo, nebo svoje nasazené tempo se snaží udržet a daří se mu to v tomhle případě prakticky excelentně a nepouští Otakara Stankuše do hry. Tomu potom zbývá jenom využít toho minima chyb, které mu soupeř nabízí. Ovšem, pokud není rozehraný, musí se pouze pokusit zasáhnout soupeřovu kouli, což se při té nerozehranosti samozřejmě projeví většinou tak, že tu kouli netrefí. V tomhle okamžiku už je starší sobou finalistů, skutečně už jen blízko k prvnímu vítězství ve finále, které se ale hraje na dvě vítězná utkání. Ano, David Hein vykolíkoval jednu ze svých koulí. Otakara Stankuše. Všimněte si žlutého kolíčku na kolíku, poslední úder, žlutá zasáhla kolík a hra končí vítězstvím Davida Haina. Ke kroketu jsem se dostal vlastně takovou náhodou, když partička lidí z Telče hrála takový ten zahradní kroket, takový ten country a pozvali mě jednou, ať si s nima jdu zahrát turnaj, tak jsme to tam v Telči mydlili, tak jsem vlastně začínal. Já jsem na střední škole s kamarády hrával takový ten zahradní kroket. No, postupem času jsme se dopracovali až k téhle variantě kroketu a založili jsme asociaci kroketovou a začali pořádat turnaje. Protože vozím v autě pořád vybavení, tak můžu hrát kdekoliv. Bohužel na to nejsou moc terény tady. Navíc bychom potřebovali svoje vlastní hřiště, protože tady to tráva mimo je třeba dost hustá a dost tvrdá. Že na kroket ještě by měla být ještě lepší než třeba u golfového greenu. Tady člověk musí skloubit tu taktiku s technikou hraní. Pak je to taková příjemná zábava, příjemné posezení s přáteli. Je to takové příjemné. Kroketu zasáhnout, posunuje se to. Před pár lety, co bych dal za to, abych mohl hrát v finále mistrovství republiky. No, to se mi ani nesmělo. Dneska jsou ve světě tak dobří hráči, že ještě to pořád hrajou, nebo ještě to hrajou líp o dost než my tady. Jsou schopni projet na jeden zátah 12-14 branek. Taktika se natrénovat dá jedině při hře, to znamená, že pokud s někým hrají a ten není na tom takticky příliš dobře, tak mu vysvětlují, co by měl zahrát a proč by to měl zahrát. No a techniku
tam taky, jedině hraním, ničím jiným. Kamarád byl v Rakousku, tam hrál Švýcar, který mu bylo asi 63 let a vyhrál to. Můžou hrát holky, tím je to tam to ještě hezčí. Řekl bych ale, malí děti spíš by se měli věnovat tomu golf kroketu, ten je jednodušší, jednoduchá hra. Nejtěžší? Vyhrát. Protože člověk, když hraje, tak je velice těžké vyhrát. Obzvláště na turnaji, kdy je člověk sledován, takže je to velice psychicky náročné, aby neudělal chybu a dovedl zápas do vítězného konce. Já si myslím, že časem by mohla být ta základna v České republice větší a víc lidí by se tím mohli bavit a proto to vlastně děláme. Začíná tedy druhé finálové utkání, což ovšem nemusí znamenat poslední, protože hraje se na dvě vítězství. Určitě ve větším klidu je ale David Hein, který vyhrál to první finále. Znovu obvyklý začátek, soupeři prakticky zahrávají své koule první do půlky kurtu, druhý do pravého rohu, tak aby znemožnili při zahrání vlastně soupeřových koulí případný zásah a možnost udělat hned první break. Teď je na tahu David Hein a zdá se, že si počíná celkem suverénně, ideálně si nahrává. Davidovi se povedlo hned v prvním tahu zasáhnout svoji partnerskou kouli, čímž se okamžitě dostal prakticky do toho breaku, kdy po rouký, tedy po zásahu své partnerské koule, mohl krokovat, zahrál take-off k brance, teď byl průjezd brankou a hra pokračuje dál. Znovu rouký žluté koule, úder navíc, tedy respektive krokovací úder a po něm úder navíc. Tohle byl ideální approach, tedy příprava koulí na průjezd brankou. Co se asi Otovi Stankušovi honilo hlavou? V těchto chvílích se doporučení všech lidí, kteří se zabývají kroketovou taktikou, názory poněkud rozcházejí. Jedni doporučují sledovat soupeře, jakým stylem hraje a využít těch chyb, a druzí naopak tvrdí, že je lepší hru vůbec nesledovat a neznervozňovat se tím, že soupeř je momentálně v breaku. Na každýho asi platí něco jiného. Koule, aby se započítala, tak musí projít celým objemem, což se tentokrát nepodařilo. Ano, musí opustit zadní hranu té branky při tom průjezdu. A zde se Davidu Hainovi podařilo tu neprojetou kouli z branky vyrazit, čímž vlastně soupeři ten průjezd znemožnil. A sám díky zásahu té černé koule mohl pokračovat ve hře. Průjezd brankou a znovu možnost breaku, kdy bude hrát dál na černou. Všimněte si, že všechno dělá opravdu klidně, znovu ten rytmus té hry, neúspěchat, neukvapit se, protože mnozí začátečníci mají tu tendenci zrychlovat to tempo a udělají tu chybu. Ne tak David Hein, který je i jako člověk svým klidem pověstný, takže jako hráči mu to taky nedělá problémy. Znovu krásný průjezd. Tak, teď to byl opět krásně provedený rush, kdy vlastně už při tom rouký úderu si nastavil tu červenou kouli do ideální pozice, tak jak potřeboval. Červená nemá projeto.
Tohle to byl pokus o takzvaný jump, kdy on se snažil žlutou přeskočit tu červenou, aby měl průjezd branky. Bohužel tohle je hodně o kvalitě trávníku a samozřejmě i o kvalitě hráče, čímž nechci Davida Hajna nějak snižovat. On tyhle ty údery hraje standardně při tréninku, ale na mistrovství republiky se mu to nepovedlo, bohužel. Opět tedy na tahu David Hein a chce to hlavně klid a rozvahu. Jen tak je možné předvádět parádní a přesné údery. Červeným křevnem je označená poslední branka, po ní už následuje pouze cílový kolík. Otakar Stankuš opět kazí a tady už možná tušil, že rozdíl mezi oběma hráči je příliš velký a toho možná rozhodilo. To byl v podstatě poslední moment v té hře, kdy s tím Otakar Stankuš mohl ještě něco udělat. V této chvíli už má David Hein hru natolik dobře rozehranou, že by musel udělat skutečně fatální chybu, aby hru ztratil. Tady sice David Hein netrefil závěrečný kolík ani jednou koulí, ale tím, že zasáhlo obě, tak si v podstatě nahrál a už se stačí jen rozhodnout, kterou kouli uklidí do domečku jako první. Byla to žlutá. Tak, žlutá je vyautovaná, zůstává mu ve hře pouze červená koule. Poslední v podstatě zoufalý pokus soupeře trefit červenou kouli a toto by prakticky mohl být poslední úder celého finále. A taky se tak děje. David Hein i na podruhé prošel všemi 12 brankami jako první a ve finále vyhrává 2-0. První zápas se určitě nevyvíjel tak lehce jak ten druhý. Ten druhý teda překvapivě soupeř neměl moc šancí, ale o tom kroket je, buď prohrajete 14-0, nebo vyhrajete 14-0. Něco na to určitě najdu, barák mám velký, tak asi na skříň. Dva roky bude u mě, protože příští rok je mistrovství Interclub, mistrovství klubu, takže dva roky bude u mě. Pravděpodobně mě bude čekat mistrovství Evropy v Anglii, takže motivace velká, trénovat a hrát. Tam jsou hráči světového žebříčku a který obsazují v první stovce jsou, mimochodem ve světovém žebříčku je asi 800 men. My tam nejsme ani jeden ještě. Ale je to šance dostat se do toho žebříčku a do podvědomí. Česká republika a kroket. Další mistrovství České republiky bude za dva roky, ale vrcholem příští sezony bude Interclub, tedy turnaj mezi českými kluby. Ovšem holé, barevné koule a začít hrát může každý už teď.